Sčítání a očítání dvojciferných čísel, strana 45, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k nákresu vytvořte další úkoly a vyřešte je. Přečteme si zadání slovní úlohy. Dálnice je číslována v kilometrech. To se musím hnedka podívat, jak to mám rozumět. Tady je nula, tak to znamená, že ano, tady je změna silnice na dálnici, takže a tady 6. Aha, tak to znamená, že až sem je to od začátku dálnice 6 km, až sem 21 km, sem 29 a sem je to až 90. Jo, tak to už k tomu rozumím. Červeně je na obrázku znázorněno, které úseky dálnice se opravují. Takže od 21. km do 29. a tady ještě od 46. k 66. Tak, fajn, tomu už rozumím také. A pustíme se, kolik kilometrů dálnice se opravuje na prvních 29 kilometrech. No, tak to bych si asi nejradši trošku nejdříve ještě po svém znázornil. Takže dlouhá přímá čára, tady začíná dálnice, a na prvních 29 kilometrech to je tady ten úsek. Se opravuje od 21. kilometru. Takže až sem je to 21. kilometru. A já neznám délku toho opravovaného úseku. Neznámá část, neznámá délka úseku. Takže když od známé části, od celku, odečtu tu známou část 29 minus 21. Tak dostávám tuto neznámou část 29 minus 21 rovná se 28. Takže na prvních 29 kilometrech se opravuje 8 km dálnice. Tak je to tak, doplňte si odpověď. Pokud píšete do sešitu písemně a jdeme na b. Kolik kilometrů dálnice se opravuje na prvních 90 kilometrech? Takže až semhle, od začátku sem je 90 km a tady se ještě opravuje úsek od tenhle ten, čili já už vím, tenhle, to je 8 a já musím zjistit ještě délku tohodle. Je to od 46. km k 66. a já bych to mohl udělat stejně. Tenhle ten úsek od toho Té vzdálenosti 66, odečtu 46 a zůstane mi tady. Takže 66 minus 46 a to je tenhle ten neznámý úsek a k tomu ještě potom přidám těch 8 km, o kterých vím, jak je dlouhý ten opravovaný úsek. Takže tohle to je 20. Nejdříve vypočítáme závorku, přidáme k tomu tu druhou část. Takže už víme, že na těch 90 kilometrech se opravuje 28 km. Je to tak? Je to tak. A máme to dobře i se závorkou. Fajn, to mám radost. Tak a C. Kolik kilometrů dálnice se neopravuje na prvních 66 kilometrech? Takže pozor neopravuje. Takže až semhle sem se neopravuje tady těch 21 km a ještě tato část. No jo. Jenže teď já vím, kolik se tady opravuje. Takže když já, a to vím, že to je 28, takže když od těch 66 odečtu tu opravovanou část, tak mě vyjde, tato část, která se neopravuje. Rozumíte mi? Na prvních 66 kilometrech se opravují tyhle dvě části. 8 plus 20, 28. A já, když je odečtu, tak mi vyjde to, co se neopravuje. Jo? Rozumíme? Minus 28. Tak, a to bychom si zase mohli dát pod sebe. Takže 66... Mínus 28, samozřejmě podtrhneme podle pravítka. Tak, 8 a kolik je 6 nejde, 8 a kolik je 16, Počili jsme si desítku, rovná se 8, vracíme ke dvojce 3. 3 a kolik je 6 a 3. Takže na těch prvních 66 km se neopravuje 38 km. Je to tak? Je to tak. No a co tady máme ještě? Vytvořte další úkoly. Třeba můžete opravdu dopočítat, jak je tento úsek dlouhý. Od 29. km do 46. co se neopravuje, nebo tento. A nebo se opravdu podívejte na prázdninové opravy na D1 a můžete počítat, kolik kilometrů se opravuje a kolik se neopravuje. Možná, že se budete divit.